A to zde. Vajíčka na vojnu, verbu vajíčku, vajíčka na vojnu. Čáry nebogaj, čo bogaj, nebogaj, čáry nebogaj, čo bogaj, nebogaj, čáry nebogaj, bogaj, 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 čáry nebogaj. No, Tak to hvězda zařila. Zase ty koledy. Hvězda zářila, Ale to není koleda, to je hvězda zářila nad sebou, nad Betlémem stála. Na zvonky si zvonili bim bam, přišli lidé z dály, povídali a chodili sem tam. Jak se máte? Proč se ptáte? Ticho se tam hráli, na zvonky si zvonili bim bam. Dítě jako z růže květ, lévě dítě jako z růže květ, lévě dítě jako z růže květ, andělé závají mu díky. Látky šprály, na zvonky si zvonili bim bam. Přišli lidé z dály, povídali a chodili sem tam. Jak se máte? Proč se ptáte? Tichonce tam hráli, na zvonky si zvonili bim bam. Výborné solo. Látky, šperky, radost pohledět. Látky, šperky, radost pohledět. Látky, šperky, radost pohledět. K tomu zjatlé a čerstvé fíky. Dítě jako z růže květ. Ráno tiše. Všichni tiše usnuli. Ráno všichni tiše usnuli. Ráno všichni tiše usnuli. K štěstíči k jejich smůle. Zářila dáš. Aby ještě hvězda zařila. Zvonci si zvonili bim bam. Přišli lidé z dály, povídali a chodili sem tam. Jak se máte? Proč se ptáte? Se tam hráli, na zvonky si zvonili bim bam. A kapela? Přišli lidé z dály, Půjdeš dokola pořád? na zvonky si zvonili. Bam, bam, bam. A ty co? Pokoj všem lidem dobré vůle. Pokoj všem lidem dobré vůle. Amen. Ale... Kdyby zněla peříčka přes svého pána, hledal bych tě ještě Celáka. Já bych si tě odchytil. já bych si tě odchytil. Do té knece sproutí. Do té se sproutí, Abych ti mohl ze zlata. abych ti mohl ze zlata Kroužek nefleknout. navléknout. To není tak. Nestrachuj se z líny. Nestrachuj se z líny, Kdo tě drží v dlaní. kdo tě drží v dlaní. Změní ti jen příjmení. Změní ti jen příjmení A budeš jeho jeho paní. Dobrá, tam jste ještě jednou, tak se kdyby byla vlaštovkou. Kdyby byla vlaštovkou.
byta. měla křídla bytá. Dal bych se kdo sítěma, Tady se kdo sítě má, do kterých se chytá. do kterých se chytá. Kdybys měla peříčka, Kdybys měla peříčka, převzácného, předsácného ptáka, hledal bych tě hledal píšťalku. bych tě píšťalkou, Na kterou se láká? na kterou se láká. Kdybych si tě odchytil, Kdybych si tě odchytil, do té klece spolu. do té klece sproudí. Kdo tě drží kolem, ne? Kroužek Kroužek na vleku. Kroužek na vlíknutí, Nestrachuj se zlý není. nestrachuj se Kdo tě zlínění. drží v dlaní? Kdo tě drží v dlaní, Změní tě jen příjmení. změní ti Je jen ona. příjmení Nahoře pod a stolem. budeš Aha. jeho paní. Nějaký dvojhlas. On ho nemohl najít, co? Přeskoč. On jim nemohl najít, že? Tady je dvojhlas, no. Jako